Utkání bylo velice těžké na velice těžkém terénu, který nám nakonec se ukázal, že nám moc nesvědčil. Jelikož jsme ve druhé půli hlavně jsme měli gólové šance, které jsme měli proměnit, bohužel je to taková naše slabina a prostě s bodem bohužel tentokrát spokojení nejsme, i když každý bod hraje svoji roli. Před zápasem bych ten bod určitě bral, ale jakož tak už jsem říkal, ve druhé půli jsme měli tři nějaké tutové šance, které prostě musíme proměnit a i tu finální fázi, hlavně v té druhé půli, musíme řešit úplně jinak. Jo, kdyby jsme to řešili jinak, tak jsme tady vyhráli. Domáci byli velice nepříjemným soupeřem, hlavně při standardních situacích, z kterých taky jakoby mohli skórovat, takže říkám, bod tentokrát je pro mě málo. Debutoval Kohout, jak tenhle jeho výkon? Měl to těžký, protože to je jeden z takových těch techničtějších hráčů a tenhle terén určitě taky mu neseděl, ale si myslím, že tu roli zvládl na jedničku velmi dobře, měl tam pár velmi dobrých věcí i zakončení, měl tam šanci střelu, kterou mu brankář chytil. Já myslím, že odehrál dobrý utkání.